udělali by měli chtít sechnout, že jo? Když nebude chtít, tak je to takový málo dynamický. Jo, to je velice pomalu sem. Jeden z možných vstupů, to bude. Samozřejmě, že pokud se cvičí s mečem, tak na šumenuči může být i tenhle ten vstup. Jde to na stejno. Ono se drží jak ujiště toho meče. To si píš, že je to lepší. No. A když ho... Nepustíš, tak to pak není tačidory. No, to se nazývá. Tačidory znamená obejmutí. O, ne obejmutí. Odehybnutí. Zkusování dost. No, ještě zkoušet. Na sebe na betonu to přidám. To je tady.